Stvořitel je film, do kterého jsem vkládal opravdu velkou důvěru. Z ukázek film vypadal opravdu nádherně a i když jsem si tento skvělý vizuál dal ještě do kontextu války mezi lidmi a umělou inteligencí, byl jsem opravdu zvědavý, co nám režisér Gareth Edwards, který mimochodem režíroval i dost dobrý Star Wars film, minimálně teda jeden z nejhezčích Star Wars filmů, a to Rogue One, tak mě zajímalo, co nám teda představí. Moje sny se minimálně po té audiovizuální stránce opravdu naplnily. Film vypadal opravdu nádherně, kamera byla opravdu pastva pro oči a když k tomu byla zasazena do krásných lokací asijské přírody, měst budoucnosti a později dokonce i do kosmu, nemohl jsem si po této stránce rozhodně na nic stěžovat. Bavilo mě, jak nás svým vizuálem film vyloženě vtáhl do té doby a vykreslil, v jakém prostředí by se mohlo v budoucnosti žít. Po stránce příběhové bylo však bohužel všechno jinak. I přes potenciál, kterého ve filmu bylo opravdu mnoho, rozhodně nedokáže konkurovat takovým blockbusterům jako je Duna nebo Blade Runner 2049. A to je právě ta škoda. Je škoda, že film zapadne mezi dalšími průměrnými sci-fi snímky, kterých máme v dnešní době už nespočet. Film je naplněn mnohými sci-fi klišé a na originalitu se tady bohužel dost zapomínal. Například už na začátku, kdy film začal postupnými střípky z historie o tom, jak lidstvo vyvíjelo AI a jak se ji snažil použít ve všech směrech a proto ji připojili do všech globálních sítí. Bohužel zrovna tato část teda nebyla moc dobře vyobrazena, takže upřímně ani nevím, co se všechno vlastně stalo a do čeho všeho ji vlastně připojili. Bohužel se kvůli tomu stala katastrofa, kdy byla shozena atomová bomba na Los Angeles. Nepřipomíná vám to náhodou něco? Pro film bylo zároveň velice škodlivé i to, co mnoho lidí pravděpodobně naopak ocení, a to přemíra akce. Pro vybudování nějakého komplexnějšího příběhu nebo zahrnutí nějaké hlubší myšlenky tady právě kvůli tomuto nebylo příliš místa. Film totiž musel uhánět z jedné akční sekvence do druhé, aby nás mohl ohromit dalším CGI, který už v dnešní době opravdu už nikoho tak nepřekvapí jako dřív. V dnešní době už pomalu, ale jistě začíná být kladen důraz na originálnější projekty s moderními myšlenkami. Nedávný Barbenheimer je tohoto dobrým příkladem. Tady ale bohužel byly myšlenky, komplexnost příběhu nebo samotný rozvoj a vykreslování postav dost upozaděno. Zase ale abych nekecal, nějaké myšlenky to přeci jen mělo a v některých případech byly funkční a také dobře zapadaly. Příkladem je třeba myšlenka jednoho života versus vyššího dobra. Což mi ale zase znít nějak trošku povědomně. Ale už nebudeme zlí. U filmu jsem se přesto ale nějakým způsobem bavil. Pocity, když jsem si říkal, tak a teď už se konečně pořádně rozjede a bude to úplně boží. Však střídali pocity, kdy jsem vyloženě cítil ten nevyužitelný potenciál a bylo mi to prostě hrozně líto, protože filmu jsem opravdu moc fandil. Film mohl být v tolika věcech lepší, mohlo se tady zakomponovat více politiky, která by podle mě dodala dost na velkoleposti, mohli daleko více rozebrat postavy, alespoň tu hlavní postavu Joshua. Tam šlo udělat tolik věcí. Tak například, abych tady nekritizoval. Co byste řekli třeba na vnitřní spor člověka, který stojí na hranici mezi zrazením svého druhu a správnou věcí, kterou by však zradil všechno, čemu doposud věřil? Ano, tak jednoduchý to je, ale tvůrci ani nebyli schopni takto jednoduchou myšlenku do příběhu zakomponovat. Ne, že by postava Joshua byla nějaký NPCčko, ale chyběla mi u něj nějaká charakterová vlastnost, čím by se odlišil od ostatních. Ano, tato postava měla sice nějaká traumata a nějaký cíl, za kterým si šla, ale nebyla prostě ničím speciálním a nebo ničím důležitá. Já jako divák jsem třeba naprosto neměl důvod se o tuto postavu nějakým způsobem bát. Ani samotný vztah mezi hlavními postavami nebyl něco extra. Připadal mi takový lehce odfláklý a prostě jsem nedokázal uvěřit, že mezi Joshuem a Alfiem něco je. Jo, jen tak na okraj. Absolutně odmítám uvěřit, že Alfie je holka. Za prvý, podívejte se na něj. Za druhé, sami tvůrci mu dali chlapecké jméno Alfie.
A teda jediný, co ho trošku v tom filmu jako holku identifikovalo, bylo, že řve jako holka. Filmu podle mě zavazilo i nadměrné množství flashbacků. Ano, v některých filmech či seriálech, napadá mě teď třeba Daredevil, byly flashbacky důležitou součástí příběhu. Co ale bylo důležitý, ty flashbacky měly nějaké opodstatnění. Jistě, tento film měl také mnoho opodstatnění, proč tam ty flashbacky jebnout, ale taky si myslím, že v některých případech to úplně potřebný nebylo. A spíše mi připadalo, jako by z diváků dělali trošku trotly. Ale to už jsem trošku hnidopich. Bavilo mě, jak postavy dost často prostě spawnovaly na místech, kde zrovna byly potřeba. Jakože v jednom okamžiku byli někde úplně mimo, protože prostě kvůli scénáři museli být někde jinde, aby třeba někoho zachránili. Několikrát se mi stalo, že když jsem jen na moment třeba, když jsem zkontroloval čas na mobilu, nebo prostě jsem z nějakého jiného důvodu uhnul pohledem z plátna, tak v jednom okamžiku byla postava třeba malého Alfího někde a pak, když jsem se znovu koukl zpět, tak byla úplně někde jinde, úplně na jiném místě, prostě aby musela někoho zachránit nebo aby byla důležitá pro scénář. Abych to zkrátil, připadalo mi, že to někdy bylo trošku špatně sestříhané. Pokud se na film i přes moji kritiku plánujete podívat, mám pro vás takový úkol. Všimněte si, jak se úplně krásně vždycky dalo odhadnout, co se stane. Jak je ten příběh prostě čitelný a pro lidi, co mají alespoň něco nakoukaného, prostě je průhledný a naivní. Pokud na filmy nebo seriály koukáte jen pro odpočinek a vypnutí, myslím, že film je vyloženě pro vás. Pro lidi, kterým toto prostě nestačí a od filmu očekávají něco jako od Interstellaru, Duny nebo třeba Blade Runnera, film nenabídne nic zázračného. No nic, dostali jsme se na konec dnešní recenze filmu Stvořitel. Za mě to byl lehce nadprůměrný snímek, který bych hodnotil takovými 6 z 10. Ještě pro lidi, kteří 6 z 10 identifikují jako něco strašného, bych chtěl zdůraznit, že 6 z 10 je fakt slušný nadprůměr. Třeba Jurskému světu nadvládá, který jsem teďka nedávno znovu rewatchnul, který mimochodem budu rozebírat i ve videu s Martinem z kanálu Komodič. V jednom z budoucích videí jsem dal 2 z 10. Tak na to myslete. Jo, a pokud nepoznáváte můj hlas, protože je jiný než z minulých videí, je to z důvodu toho, že jsem vyměnil mikrofon mého Samsung Galaxy M33 za nový mikrofon SPC Gear SM900. Ne, že bych jim dělal nějakou reklamu, ale chtěl jsem vám to nějak objasnit. Tak, já se s váma už loučím, určitě koukejte na filmy, seriály, ať nežijete pod šutrem a čus.